Čau, já jsem Erik Meldík a tohle video je pomsta Čeňkovi za to, že mě probudil v autě před jedoucím vlakem. Tady to je. Tohle je Lenka Kučavíková, Čeňková přítelkyně a s ní jsme se domluvili, že nás Čeněk přistihne v posteli, v akci, při dupačce. Domluvil jsem se s Lubem, s Čeňkovým kolegou z práce, aby ho urgentně poslal domů pro foťák. No už jsem ho poslal domů, za 8 minut je tam. Hej, už jde. Čeněčku, kamaráde, to ti řeknu, to bude úkol. Pojď. Už za chvilku. Co si děláte prdel? Kdo to je, vole? Kdo to je, k***a? Meldík, vole! Co se děláš, p***e, vole? Hej, to není hej, počkej, ne, to je sranda! Čeňku, to je sranda! Co je to sranda, vole? Čeňku, to je sranda! Hej, Čeňku, to je Co je to sranda, vole? sranda, vole! Ty vole, to je sranda! To je sranda, ty vole! Jo, tak co tady děláš, vole? Mi řekni, vole! Hej, my jsme to Čeňku, my to... Lenčo! Ježíš, vole! Točíme to! Jak? Pojď klidně, vole! To točíme, vole, podívej se na sebe. Točíme to, vole. Jak točíte? Hej, Co tady děláš? Nešahaj na mě! Hej, to je sranda! Ty si nepamatuješ, jak jsi mě probudil v autě, vole? Chápeš, vole? Tohle Máš za to ty kokot, vole. Tohle má být sranda, jako jo? Teď ti přijde vtipné, do p***e, vole! Kokotí, vole!